Jeden z typických výjevů africké savany. Mršina obklopená mrchožrouty. Právě ti hrají v ekosystému velice důležitou roli jakési zdravotní policie. Během několika hodin zlikvidují například tohoto pakoně. Jeho velká část skončí v žaludcích supů. Dravců, kteří vlastně ani skutečnými dravci nejsou. Od většiny dravců se supy odlišují několika typickými znaky. Mají dlouhý krk, který jim umožňuje dosahovat dovnitř zdechlin. Krk i hlava jsou navíc opatřeny pouze krátkým opeřením a tak se snadno očistí od krve a zbytků potravy. Jejich nohy jsou relativně slabé a tupé drápy pomáhají supům jen při chůzi, nikoliv při lovu kořisti. Jsou přizpůsobeni k dokonalému plachtění, při kterém vyhledávají potravu. Společně s kondory tak mají mezi dravci nejdelší křídla. Dokáží perfektně využívat termiku a díky tomu vystoupat do neuvěřitelných výšek. Je mezi nimi i rekordman Suprupelův, který se v roce 1973 srazil ve výšce 11 277 metrů s dopravním letadlem. I když supy patří mezi dravce, živí se výhradně mršinami. Jen ojediněle si zpestří jídelníček mláďaty nebo zesláblými zvířaty. Hlavní potravou jsou však zdechliny velkých savců. Supy je oberou tak dokonale, že na nich nezbude téměř nic, na čem by se mohly množit zárodky nebezpečných chorob. Plní tak ve své domovině důležitou funkci jakési zdravotní policie. Supy se vyskytují v 15 druzích pouze v takzvaném starém světě, tedy v Africe, Evropě a Asii. Jejich ekologickou obdobou na americkém kontinentě jsou kondoři. Supy jsou velmi ohroženou skupinou zvířat a dramatický pokles jejich stavu v přírodě je alarmující. K největším úbytkům dochází v Asii, především v oblasti zemí, jako je Pákistán a Indie, tedy tam, kde v posledních letech používali veterináři diklofenak. Diklofenak je nesteroidní antirevmatikum, které má fatální následky pro supy. Sup, který našel a konzumoval zdechlinu diklofenakem léčeného dobytka, neměl šanci na přežití. Poté, co takto zahynulo 99% populace tří druhů asijských supů, bylo naštěstí používání tohoto léku v Asii zakázáno. Nebezpečí ale nebylo zažehnáno. Diklofenak není patentově chráněn a je pod mnoha značkami vyráběn v několika zemích, a před několika lety začal být ve velkém používán veterináři v Africe. Kolik času zbývá africkým supům? Právě vysoký stupeň ohrožení vedl k tomu, že se zlínská zoologická zahrada zaměřila na chov supů. Supy se v zlínské zoologické zahradě již chovali v 70. letech, ale takovým nejvýznamnějším byl příchod třech samic supa bělohlavého v roce 99. Tím jsme vlastně začali chov těchto supů. Jako ohroženým druhům jim je na mezinárodní úrovni věnována zvýšená pozornost. Všichni chovaní supy jsou součástí Evropského záchranného programu nebo jsou vedeni v Evropské plemenné knize. Není dostatečný počet jedinců chovu schopných vlastně v evropských zoologických zahradách. A proto my se snažíme hodně spolupracovat s ostatníma evropskýma zoologickýma zahradama tak, aby byly vytvořené chovu schopné páry. Právě v rámci záchranného programu získala zlínská zoo postupně další jedince i další druhy. Chov supů však vyžaduje trpělivost.
První snůšky, které se objevily až po 8 letech, byly neúspěšné. V roce 2009, tedy po 10 letech, poprvé úspěšně vyhnízdil jeden pár, o rok později už dva páry. Momentálně chováme v naší zoologické zahradě 5 druhů supů. Supa hnědého, supa rupelového, supa himalajského, bělohlavého a supa mrchožravého. Významným počinem bylo vybudování speciálního chovného zařízení v roce 2008. Je umístěno v zázemí zoo a není tak přístupné návštěvníkům. Jeho účelem je výhradně poskytnutí co nejlepších podmínek pro rozmnožování. V jednotlivých voliérách jsou celoročně umístěny vytipované páry jednotlivých druhů supů. Většina zahrad bojuje hlavně s prostorem a my jsme tady ten prostor měli a tak jsme se dali na tuto cestu a teď se ukazuje, že se to snad vyplatilo. No. Návštěvníci zoo ale zkrátka nepřijdou. Cupy bělohlavé mohou pozorovat v otevřeném asijském výběhu. V roce 2009 byla postavena nová velká voliéra, ojedinělá svým pojetím. Návštěvníci jí procházejí a jsou tak bez jakékoliv bariéry v bližším kontaktu se supy. Ve vstupní části se o těchto dravcích mohou dozvědět mnoho zajímavých informací. Dno části voliéry obývá skupinka afrických mangust žíhaných. Takhle velká voliéra umožňuje přirozené sociální chování supů a vytvoření párů je určena především pro chov supů rupelových. V tom rohu vlastně tady nejvýš položeném, tak tam je vlastně naše první odchované mládě, narozené roku 2007. Takže dvouletý první odchov. Od té doby se narodilo ve Zlíně 6 mláďat supa rupelova. Odchovy tohoto druhu jsou v zoologických zahradách velkou vzácností a k dosažení úspěchu je nezbytná spolupráce s ostatními evropskými zoologickými zahradami. Příkladem může být výměna supů s holandskou zoo, specializovanou na chov ptáků. Přijeli jsme do ptačího parku Alfen. Po 14 hodinách jsme dovezli dvě samičky supa rupelového a teď čekáme na jednoho zaměstnance tady avifauny a vyložíme co nejrychleji supy, ať tam jsou už co nejkratší dobu. Zítra bereme výměnou zase dva samce supa rupelového do naší zoo, tak si pomáháme v rámci chovného programu. Ve zlínské zoo se narodilo více samic a tak dvě z nich pomohou vytvořit silnější populaci ex situ, tedy v péči člověka, a tak posílit i naději pro další případné reintrodukční záměry. A naopak samci z Holandska budou ve Zlíně vítaným genetickým zpestřením. Pěkní ptáci. Spokojený. Spokojenost. No to je někdy nezvyklé vidět, že odchytáváme do kabátu, ale my jsme zjistili, že to je někdy mnohem bezpečnější než různé sítě. Každý sup má implantovaný mikročip s charakteristickým kódem, který je potřeba před vypuštěním do voliéry zkontrolovat. Teprve pak mohou noví samci z Holandska začít poznávat kolegy ze Zlína. Rozhrok, jak tam mají nového člena skupiny. Snad to bude dobrý. Teď musíme kontrolovat, jak ty nové jedince přijmou do té skupiny. Musí se sledovat, jestli chodí na krmivo a
jak se tam vypořádají s ostatními supy. No. Vždycky každé zařazení nových zvířat do skupiny může být problém, ale tyto ptáci hnízdí a jsou vlastně žijí v koloniích nebo ve skupinách, takže snad to proběhne dobře. Nejmenším, ale rozhodně ne nejméně zajímavým druhem supa ve zlínské zoo je sup mrchožravý. Chovají zde skupinu dvou samců a dvou samic. Řekl bych, že to je jeden z nejsložitějších vlastně supů vůbec na to je rozmnožit. A všechno ukáže čas. Dva ptáci už jsou pohlavně dospělí, dva jsou ještě mladí a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Je fakt, že třeba starší samec si může najít mladší samici a tím se ta doba samozřejmě prodlouží, protože než ten pták pohlavně dospěje, třeba ta mladší samice, jak to bude trvat další 4-5 let. Takže v tomto je to horší, ale nicméně ten přirozený způsob formování páru je určitě lepší pro ten chov. Vyžaduje to tedy hodně trpělivosti, než vzniknou dva páry. Ty pak budou umístěny v samostatných voliérách. Pracovníci zoo pečlivě volí i sousedy chovných párů. Jakákoliv změna, buď souseda, nebo posunutí třeba jenom toho páru o jednu voliéru, už může způsobit konec hnízdění třeba na několik let. Supy mrchožraví jsou jedním z mála ptáků, kteří dokáží používat nástroje. Jsou schopni použít kameny na rozbíjení pštrosích vajec. Námi předložené vejce nebylo čerstvé a tak jim asi za tu námahu nestálo. S malým slepičím vejcem si ale dokázali poradit s elegancí. V chovu supů v lidské péči existuje několik úskalí, která činí případné odchovy vzácnějšími. Až 7 let trvá, než sup dospěje a je schopen se rozmnožovat. Větší zástupci této skupiny snáší pouze jedno vejce a inkubace trvá více než 50 dnů. To je dost dlouhá doba na to, aby se tomu věci v průběhu odchovu taky mohlo něco stát. My jsme se několikrát setkali, že třeba snůžka byla zničena a přišli jsme o vejce v průběhu inkubace, přirozené inkubace. Aby se u tak vzácných odchovů zabránilo těmto ztrátám, dávají ve zlínské zoo přednost umělé inkubaci. Vejce po snesení odeberou a umístí do inkubátoru. Chovný pár tak donutí k další snůžce, což se po ztrátě prvního vejce stává často i v přírodě. Druhé vejce je pak vyměněno za podkladek. Krátce před líhnutím je vejce opět vráceno do hnízda. Tak, aby nedošlo vtisknutí na člověka, a vlastně přenecháváme tu další péči už pouze na tom páru, vlastně chovném. K chovu jsou využívány i páry, které snáší neoplozená vejce. Pokud třeba chovný pár sedí na druhém vejci, je nutné zvolit pro odchov prvního mláděte náhradní rodiče. Oni sice mají mládě, jak tam vidíte, ale to mládě vlastně pochází od té chovné páry číslo 1, to je od naší první chovné páry, kterým odebíráme první snůžky, aby jsme je podpořili druhou snůžku a teda získáme dvě vejce oplozená, které potom můžeme podkládat třeba zase supům, kteří mají neoplozené vejce a jsou schopni se starat o potomstvo. V roce 2009 se tak podařilo v zoo Zlín odchovat 3 mláďata supů ve dvou druzích. Opakovaně se podařilo rozmnožit supa Rupelova a poprvé supa bělohlavého. U těchto supů jsme konkrétně dostali kroužky vlastně nedávno a spíše problém v tom, že jsme ještě neměli vlastně odchované mládě, takže nevíme, v jaké velikosti, v jakém stáří ten kroužek nasadit na tu nohu. Máme kroužek? To roste hroznou rychlostí, to no. Před týdnem to ještě to půjde. Tak krásně, akorát. Pokus tady byl před týdnem, tak ten byl ještě příliš brzo, ten kroužek padal z té nohy velmi lehce a asi by se tam neudržel, teď šel taky teda ještě dolů, ale už je to mnohem lepší, takže
Teď budeme doufat, že ten kroužek na té noze vydrží, kdyby náhodou spadl, tak ho budeme muset znovu teda ještě během několika dnů, protože ta noha opravdu roste velmi rychle. Mládě zůstává na hnízdě 4 měsíce a plně se osamostatňuje až po 8 měsících. Neméně náročné je i zajišťování vhodné potravy. Maso musí být velmi kvalitní, nejlépe skopové, a tak je chov i finančně dosti náročný. Sup bělohlavý byl kdysi hojným dravcem jižní Evropy. V minulém století se jeho stavy v přírodě velmi stenčily. Na vině bylo ničení biotopů a hlavně změna hospodaření na horských loukách. Nejvýznamnějším faktorem tohoto úbytku bylo to, že ubylo pastevců. Když ubylo pastevců, ubylo stádových zvířat a vlastně supy, kteří se živí mršinami, ztratili zdroj obživy. Před 30 lety začalo vypouštění supů bělohlavých na území Španělska a Francie. V současné době probíhá reintrodukční program pod vedením neziskové organizace Green Balkans také v Bulharsku. Nedostatek zdrojů obživy tam řeší vytvořením speciálních krmovišť. We built this feeding site in 1997. It was an international project between Green Balkans and BTCV. And then we start to feed vouchers every year regularly with animals all over the area here around. And till now sometimes we have 20 to 30 birds who are eating here. Do mezinárodního reintrodukčního programu se zapojila i zlínská zoologická zahrada se svým prvním odchovaným supem bělohlavým. Zkontrolujeme kondičku. Nohy. Kroužek. Chytni. Kroužek je dobrý. Dobrý. Já jsem měl obavy, že ho zmáčkne. Kondice je úplně špičková. Ten maťák. Listopadu 2009 odletěli 3 pracovníci zoo spolu se supem, pochopitelně letadlem, do bulharské Varny. Po dalších 300 kilometrů autem dorazili do Staré Zagory, kde je již čekali pracovníci organizace Green Balkans. So, we decided for tonight to keep it in the building because then and tomorrow we'll put in the biggest cage. Yeah, I feel it's much better. So it's dark and it's very dark. Don't take it out from the cage. Yeah. We'll put in the quarantine for now. Maybe the water to put into the crate. Zdejší záchranná stanice vznikla před 15 lety jako součást organizace Green Balkans. Má za úkol léčit a znovu navracet do přírody handicapovaná zvířata. A součástí její práce je i reintrodukce ohrožených druhů zvířat, zejména ptáků. K těmto účelům má vybavenou veterinární kliniku a více než 1000 m² voliér. Té nejnovější stráví první aklimatizační týdny i sup ze Zlína. Čeká ho ještě pár zdravotních testů. Teprve pak bude převezen do jedné ze 4 voliér na hřebenech pohoří Stará planina. Tady vidíme, že už jsou 4 supy dovezení ze Španělska, z Malorky. Jsou to všechno mladé zvířata nebo mladí ptáci. K ním se připojí i náš odchovaný sup a tady budou připraveni vlastně na vypouštění tady do této oblasti, tady do oblasti Staré planiny nebo do východní části Staré planiny. Musí se postupovat opatrně a tak potrvá 2 až 3 roky, než těmto supům otevřou dvířka. Do té doby si budou zvykat ještě ve voliéře. And then when we release them, we hope that they will find a nice habitats like let's say 50 years ago when we really have here a wild colony of griffon vultures. Zlínská zoo se již v minulosti podílela na vypouštění sovy pálené do naší přírody. Ale v případě supa bělohlavého jde o první mezinárodní reintrodukční program. Tím se jí podařilo naplnit jedno z nejdůležitějších poslání moderních zoologických zahrad. Rozmnožování ohrožených druhů
a jejich návrat do volné přírody.